dámy a pánové, děkuji všichni. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji. Začíná nám plesová, současně virová sezóna, takže se na co těšit. Ale s těma virama už to umíme, i když teď jsem koukal, že jsou nějaký nový neznámý, ale my jsme už zkušený. Ale co mě pobavilo, že prej údajně další takový dědictví covidu je, jak děláme ty schůzky online, nebo často se to dělá i ve firmách a tak dále, tak to prej mělo hrozný dopad na úroveň a kulturu našeho oblíkání, protože už teda odpadlo to období, kdy tam některý lidi to přistihlo polonahý, anebo ve sprše se ukázalo, že to dělají a tak dále, myslím to, tu schůzku. Ale prej se hodně lidí naučilo, že si vezmou něco přes pyžamo a dělají jako, že jsou korektně oblečeni a pod tím mají pyžamo a nebo něco, co měli na spaně, nebo nějaký velmi chatrný oblečení. Ale ono se nám to prej postupně přináší i do toho našeho soukromého občanského života. Takže zjistili podle té studie, že ohromné množství lidí se nepoměrně delší dobu než dřív, několik dní v týdnu klidně pohybuje jenom v pyžamu a přesto mají něco, co to maskuje. Ale dělají to, i když jdou do obchodu, třeba pokud není daleko. Nesmíte nikoho potkat teda mezi tím, protože by vám mohl koukat tady kousek pyžama, hned to pozná. Ale prý se to trošku i zhoršuje, takže jsem četl té studii, že už je třeba se s tím zaobírat, protože některý se na ty schůzky přestávají i česat. Takže se objevují v maskovaném pyžamu rozcuchaný a dá se čekat, že se omezí i mytí. Ale musím říct, mě to tak nevadí, protože já tyhle roupy měl vždycky, takže jsem rád, že to mám na co smést.